Mediální workshop. Tohle je základní škola Brandýsek. Je to krásná rodinná škola, kde děti mají možnost zažít spoustu dobrodružství. Dobrý den, dámy a pánové. Dneska vám řeknu něco o své škole. Máme tady výborné učitelky, krásné učitelky a máme tady také paní ředitelku, nejlepší ředitelka, kterou jsem kdy měl, a je to Martina Čermáková. Tento týden se třída 7B zúčastnila Tep Faktoru a všichni si to moc užili. Máme výbornou školu, výborné učitele, výborné jídlo v jídelně. V kuchyni připravují nejlepší rajskou omáčku ve středních Čechách. Moderní škola s progresivním přístupem k výuce. To je základní škola Brandýsek. Máme tu to krásné a máme to tu rádi. Žáci tu zažívají nejen zábavnou formu výuky, ale mají k dispozici také mnoho mimoškolních aktivit. Například dramatickou výchovu nebo vaření. Pobyt ve škole tu dětem zpříjemňují relaxační zóny. Dbáme na dobré mezilidské vztahy. A to zejména s rodiči. Ve škole i v obci budujeme aktivní komunitní život. Vítejte u nás. Co se ti tady u nás líbí na škole? Máme tu hodné učitele, takže se mi tu líbí. Eliško, co si myslíš o výuce zeměpisu? Já si myslím, že výuka zeměpisu je velice kvalitní, je to velice zábavné. A myslíš si, že je země kulatá? Přece to je úplně blbost. My nechodíme po kouli, my chodíme normálně po zemi. Jako jsou tam hory, ale je placaté, to je jasný. Můžu se vás zeptat, co je váš oblíbený předmět? Můj oblíbený předmět je přírodopis. Na něm mě nejvíc baví to, že se o přírodě dozvídáme toho více. Co byste nám mohla prozradit o této škole? Na co jste nejvíce pyšní? Mně se asi na naší škole nejvíce líbí, i přesto, že máme skoro 400 žáků, že si pořád zachováváme takový jako vesnický ráz, kde se skoro všechny děti mezi sebou znají a zároveň i učitelé znají většinu těch dětí. Základní škola Brandýsek. Naprosto skvělé děti, skvělí učitelé. Já tedy před vámi smekám. Je to opravdu práce se stresem, je to překonávání sám sebe. Vy jste to všechno zvládli. Zhostili jste se všech 4 televizních rolí a byli jste úžasní. A já se tady někoho takhle namátkově zeptám, jak se vám to líbilo, co třeba ty? No, mně se to tady docela líbilo a možná bych si to i někdy zopakoval. Holky, užili jste si to? Ano, bylo to krásný. Co se ti líbilo nejvíc? Asi jak tam moderovali paní učitelky. Užila jsem si to moc a jsem ráda, že jste nás seznámili s kamerama. Bylo to super a moc hezký. Bylo to zase úplně něco jiného než jiné akce,
ve škole. Bylo to super, vyzkoušel si něco nového a naučil jsem se trochu víc pracovat se stresem. Moc jsme si to užili, děti si vyzkoušeli práci, ať už kameramana, tak moderátora a myslím si, že na to budou dlouho vzpomínat. Děkujeme. My jsme tady doma! Mediální workshop.